Čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks a máme tady update 9.12, a tuším, že to je 9.12, ne, to číslo? No. Tak jo, a rozhodli jsme se, tady ten díl bude spíš o tom, že máme ukazovat nový mapy. Kolik je tady těch nových map, Zekir? Tak to nie je nová. Protože ty nové mapy se nacházejí v jednom modě, který si Goro asi nezahral, bo musel robiť misie a ty jsou asi od tier 5 vyššie, alebo nevím. Mm-hmm. Až 8. To takže tady ta mapa se jmenuje Dálnice. A to už je tak 3-4 roky. No. A tak uviděl ještě nebo. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 20. listopadu. Teďka jsou 3 hodiny odpoledne a před chvilkou jsme dotočili, no před chvilkou asi před 20 minutama už jsme dotočili tu informačku o tom serveru, co má Zekir, novej. Zkusím ti to střelit do děla. Já to by taky potom. A nic. No ty nie. Jak tady vidíte, že mám nějaký poškození, tak Zekir zkoušel, jestli mě prostřelí, prostřelil mě, moc mě neobral, a i kdybych vystřelil taky po Zekiroj. Teď bych jenom vystřelil. Kdybych tě prestřelil, tak ti uberem tak 160. No. Takže já, když bych teďka vystřelil, tak seš mrtvej, kámo. Tady mám 10,5 cm dílo, takže bych neměl šanci. Já už mám, jak Panzer, čtvorku, to je šestka. Jo? To je ta tvoje, na co ty jedeš, ne? Ty no. Potřebuješ ještě peťku vyskoumat a potom tu šestku. Mhm. Tak teraz pojedeme do toho města, tam, kterou vidíš na minimapke. Já vidím to. A kam přesně? Také. No tak někde tam iba. Se poobzráme. Já budem tlačit. Já zkusím to auto, počkej. Já tady zkusím namířit na to auto, pal. Zásah. My jsme si neměl velmi peníze. Mám cíl, pal. A vy vůbec jsme trojka. Hej, od toho se dopředu, já tě budem tlačit. Počkej, čekej. Je, to, a to by to ubralo, hej. A co co? No a když to otáčím, tak čekej, ale kdo se otáčí celkem rychle. Tak tlač. Dobré, tak to... Čuva, ty jsi mě ubral taky a celkem jako... Měl jsem někde 230. Tam choď, tam. Pivo. Tak a počkej, kámo, teď jsi to poděl. To jsem nechcel, dopijet dole. A pal, jenom teďka. A pak, že mě přetočíš, ty vole. Hej. Neser. Neser ti říkám. Jsem mi jako málo dal, jsem mi zastřelil do pasu. No, ale ubral jsem ti někde 120, pokud se nepletu. A pod těma zaměřovačečka. Teď jenom vystřel taky po tobě, hej. Přímo do toho zadního pancíře jenom. Něco jsi mi nedal do pasu. Počkej, co tam za dělo? To máš 10 a půlku? Jo. Tak to byl nějaký malý damage. No dobrý, pojď do toho města. Já jsem tě střelil jakoby celkem vysoko. Těsně pod věž, myslím, že to šlo, takže možná proto. Ti to nedal celý damage, jinak bych tě asi zabil. Mě to jedno, tě střelil, že mě je War Thunder. Když má nevě War Thunderu, tam s tankama nehraju, tam si lítám. Ale počkej, lokomotivu zkusím. Jde zničit ten rock? Jo, jde zničit. Už není lokomotiva. Mají tento vagónik. Čo, co to je tady? Na mě začít ty koje. Tu a co to vylítlo? Tam něco odlítlo stranou úplně. Lavička. A vagónek. Asi si uhnil. No to to před těbou, co teda zničím. Baráček, jasně. Já si tady dám nějakou dodávku, nebo co to je? Avie. Tady to nějaká. Je nějaká avie. Tam je taky avie, tak pozor, hop. A je to, už není. Už není. Tak tuto je to město. A jenom čekám, jestli taky zase někde budne, jako někde v prvním nebo druhým díle, když se budne, já jsem se musel smát. Dneska jsem zase na to koukal, na ten díl, kde se zbuknul, ten... To je jako, já ti ukážu, tady se dá dobře schovat, pomoc, já jsem tady zasek. Já jsem to tady robil zle. Ne, ještě kde půjď. Prý, že vyber se. Co? Ještě nějaké město si vyber, kde pojedeme. Tak co bychom šli, tam jak jsme začínali u toho mostu, to malá vesnička, jakoby... To je tom E1 až 4. Ty baráčky. Dobře, tak asi pojďme tu a potom tam po té dělnici. To zase pojedeme. To rozjedeme. No počkej, pojedeme na začátek dálnice a rozjedeme se, to je hezky rovný. Tak já pojďme 51. Jedeme teraz 51. Já mám teďka 33 a pomaličku stoupá. 35, 6, takže jako... Tak to jde to zase tak pomalu. Možná máš ten lepší motor. No. A i pasy. Jo. Tak to už máš dobré. Si hrál vodko.
Co? Jsi hrál Vládko? No, občas jsem si zahrál. Ale nebylo to nic zvláštního. Tak jsem tuto. Já jsem vždycky vzpomenul, jak se tady s tím tak několikrát získal těch 8 kg za tu bitvu. To byl myslím poslední díl, že to je. To jsme natočili z vodka. No, možno. To je stejně to šílený, že točím až po 3 měsících, tyjo. Poslední video jsme měli tenkrát ten Amplifit 11. října. Tyhle ty pruhy jsou nějaký úzký, ne? Tak máš tank. No ale i tak, kurní fix, tady to není zase tak velký tank, jsou i větší. Tak jedem? Tak to, ty tanky, to se zdá, však se pozri na to auto, jak je malé, že si tam zničil. A já jsem to viděl. A vy je. No i tak prostě. Já uvidím 55. Já 44 teďka, asi to víc nedá. A teď se jenom vystřelím. Ty vole, to je jaká snadá teč. Škoda, že je takhle, takže se nedá snadno střílet. No ty jo, hrajeme to už půl roku z toho. Kdy jsme začali? Tak to je dědinka. Mhm. A tam je potom taká dědinka, tam na B2. Jo, vidím to. Tak tam jsem právě myslel, že pojedeme třeba hnedka teďka, jak jdeme sem tady podívat se. Jedem, co dali zaparkovat. Vyzkoušám. Já tady jdu zničit ty balíky slámy, nebo co to je vlastně. Ou, ta sláma to. To bude pěkně. Opozri, teda jsem dnu. Aha, to se to tady tak zničilo. A počkej, někdo píše na Skype, možná to bude Zakarius. Bohužel nemá čas. Škoda. Dobre. Tak až dotočím, jak já se zeptám třeba jestli zítra. Je, fura dříví. Ty vás netrefím? Jak jsem to nemohl trefit tady to? Ten vodojem asi nepůjde zničit, co? Ne. A jestli jsi mohli přidat, tak třeba zničit vodojem a způsobit nějakou chvilkovou záplavu. Že bys třeba oslabil ty tanky protivníka, že by si nějakou chvilku třeba zpomalil v té vodě. To by bylo celkem drsný, co? Že jsi prostě rozstřelil vodojem. To není Battlefield 4, že to je Evolution. Je z něčeho špěje hrát. Ty vole, ty jsi skoro mrtvý taky. Jsem na buru. Fuck. Sorry. To nebylo plánovaný, to nebylo plánovaný tady to vůbec, sorry. No veď, já vím, já jsem nevěděl, že se o to zastavím. Tak dám já už jsem to stihl otočil, já jsem to začal otáčet, ale bylo pozdě. Já si dám teraz taky lepší tank. Takže co jsem udělal? Modul poškozen pás, takže do pásu jsem ti střelil. Tady teďka vidím modul poškozen pás, takže... Proto ti to možná dal takový damage. Takže toto tu je i8, která se přejmenovala. To vyzeralo úplně jinak. I u Američanů se přejmenoval nějaký tanky z T-57, to je teďka jaký myslím nějak přejmenovaný Artina Bojkova. Mali jsme mapu Arktida? Myslím, že ne. Tundru jsme hráli, to vím, že jsme hráli mapu, která se jmenovala Tundra, ale Arktida nevím. Jo, mám pocit, že ne? Ukaši, já ti hnedka povím. Jo, a ten má rozdíl. A, to neznám, to jsme hráli ještě. Ani já jsem to nikdy nehrál na té mapě. No tak to je mapa až od 8 vyššie, alebo 7. Teda. Možno 6. To zase ten vůbec vzal. Hej, no to je z 8. Ale ju premenovali. Proč? Jo, no, lebo je z 8 nikdy neexistovala. Ježišmarja. Takže... Už to vůbec dávali to, když to teďka museli zase přejmenovat. No tak ale oni to přidali na město britského středného tanku desiatky. Bylo to FV4002 a teraz se to volá Centurion AX a vyzerá to úplně jinak. Mm-hmm. Takže vlastnosti, dělo a tak má rovnaké, ale... Takže teraz se mi aj zapáčil ten tank, tedy to FVčko jako nebylo škaredé, ale mě páčilo se mi. OK. Ještě jsme si neurčili, kde si dáme sraz, tak nedáme sraz, ale tím jedu po takový ty cestě k tomu jezeru, co je uprostřed zhruba. No, tak tam. Ty vole, to není zamrzlý, já čekám, že to bude zamrzlý ta voda. Ne. Já už se běžím k jezeru a tady byla nějaká kaluš a ta ještě nebyla zamrzlá. No, na kraji iba je takože taky rád urobený. To je v tom EF1, ne? Nebo to je ta řeka. A i například na tom K. Tam je K1, ta rieka dole vpravo, tak tam, aha, tam si.
Jo. Tebe zatím nevidím, kde jsi? Já na druhé straně prostě. To křoví, jo, už vidím, jak spadl přede mnou přímo strom, takže. A no, tamhle je Zekir. A teď tě je prostřelím, co? Můžem vidíš, mám to. Ne. A já tebe? No, můžeš. A ne, myslím, že jsem se trefil. Jsem trošku víc předsadil možná. Cink. Ty tam máš APčka, čo? Jo, ale můžu ještě před zbraně, počkej. Počkej, no, to je APčka. Nechal ty hečka. Tady to. Mám ještě tady ty. Těch mám přece jenom 8, ale můžu zkusit. Je pak z Akitama. Hečka mi nic neurobí. To jsem se trefil. No, že to jsem se ani netrefil, počkej. To šlo za tebe. Vidíš, tu to je ten ľad urobený. Jo. Počkej, hnedka se podívám. Zrý, já teda zničím. Je tady, ale tu už ho vidím, už ho vidím. Je, jo. Pozor, to zmizne. Bum. Kdyby se nám zase. Tak nic. Jo, co to bylo? Já jsem něco zmáčkl a mám tady teďka nějakou nápovědu nebo něco. Jak se to zbavím? F1. F1? Jo, díky. Nehyb se, stoj. Jo, já tu střílám také drahé naboje. Co to nějakou bouchou u tebe? Tady to. No, střílaš hečka. No dobře, že předtím pro to bylo jenom synko, jaká to u tebe nějak bouchou. No, bo to je hečko, ono vybuchuje. Předtím to bylo hečko. Ne. Teraz to bylo zase hečko. Ale to jsem tě poškodil už. No. Kajzeo. Pačí. Pačí. Nie, tuto mapu jsme hráli, to si pamätám. Jo, ja už vlastne teďka taky, jak som přijel tady na ten úter, že tady som vlastne měl tu T82, ale som strkal do tý vody. Áno, srdce jenom som ťa tam dal. Nie, zjez osmou. Čo som... To si pamätám. Ale tak... To bol tiež myslím poslední díl. To bol v posledním videu z vodka. Hej, cikán. Když máš to zase máčku tu F1, místo jedničky. Počkej, strém to pod těba to hečko. Ne? Pás nepoškodil. Nezničil, ale poškodil. To bylo, nebylo pod těba. To bylo před. A teraz to strém pod. Bum. Ty vole. To má rozsah. Hej, já se nemůžem pohnout. No, výborně. No, výborně. Ne, ty už jsi spravil stáme ten, jo? Tyjo, to dělá celkem rány takhle, jak střílíš. No. Kolik furt máš stejně, ale životu, ale ničím ti úspěšně pásky. Taky, ty už jsi spravil spás? No. To teda si v prdeli, nebo už mi ho neschodí. Počkej, kde máš nějaký ten průzor, nebo jak se to jmenuje? Mm, tyjo, jsem úplně viděl, jak to bude jít nahoru, ta rána. No věří. Já už to vidím, už to vidím. Nic je. Trošku. A nic je. Neprošla skrz a vidím tam takový zásahy, no tak prostě. No tak to bylo periskop. A zkus. No, na prednom pancieri pod dělom mám priezor těž. Jo, tady vidím to, vidím to. To je pod uhlom. Mě vlastně poškodil priezor. Ale nepoškodil, ale třeba neprorazil, mě to nahlásilo. No. Garo. Já nevím, kde máš slabý místo, počkej. Já tam nevidím, já tam nemůžu zamířit, tady. Tam se... A dobrý, není za mnou žádná voda, takže... Pohodě. Bum, bum. Rozbiju ti celý dům. Hejsel. A to jsem ani neplánoval do toho pásu. To vůbec... Bum, bum. Dobre, dáme četu. OK. A to vůbec teďka nebylo plánovaný do toho pásu, to se prostě jenom tak vystřelil. To vůbec nebylo ani v plánu, že ti poškodím pás. Tak vidíš. Počkej, jak to se tady stalo? Pás a pozorovací periskop jsem ti vyřadil. Aha. A jeden zásah, 13 jsem ti ubral. No. Tak co si vezmu, mám si vzít ještě ten headser? Či jak se to čte? No. Tak já se nechám tak za štětu. Už. Já se vám podívám, jak to tady mám s tím výzkumem. Aha, já tady nemám 10,5 cm, já tady mám 7,5 cm na tom, to jsem myslel, že mám 10,5. No, vidíš.
To je jedno. A ten pás mám nejlepší motor. To jsem se nespadl. Bofas. Počkej, mě tady něco vyskočilo, dobře, už to není. Tak, tak, já, tak mám dá připraven? No. Je to tam. Tak já čtvrtku nemám, tak... A někdo si ten headset měl, co jsi s ním udělal, ty jsi zaprodal? No. Proč? Tak co jsem to mám. Robil jsem si s ním 8 kilo. Tak no právě proto, když se ti jako osvědčil, jsi to měl nechat kvůli fix. A ne ho hnedka prodávat. No a už je toho Stuga 5, jsem předlužil tu 6. A když zmenším ten sklad, tak proti 6. Tak. A oni mají dva těžké tanky, a tři těžké tanky, a oni mají ani jeden. Oni mají OIX. No právě, ty mají taky, to jsou svině. A to zase ještě pohodlí. A KV1, no to prdě. Ale ty japonské ťažké tanky 8 tier 9 a 10, kámo to má pancier a váhu. No i tady to jo, to je prostředek, když nevíš kam. No tak to tu neprestrahuješ, kebyže mám takovou šestku, no tak pohodně, do veže. A... Včera jsem si s té desiatkou rozbil osmičkový ten heavy tank. Čo jsem Japon... s tím? Oj, jak to je prostředíš ten protivníka. No tak nějaké mám trojku. Já jsem tu jediná trojka bitke celý. No. A ještě je nefér, že oni mají tři těžký tanky, takový krávy. A my nemáme ani tuk. No máme zase středné. A na to, na této mape to je lepší, nebo to jo. Tak, jo, tu chceš oštávat, ty já jsem úplně teďka někde v prčicích. Ježiš, to je tahle mapa, ne. Tuhle mapu nemám moc rád. Já ano, zajdi z trojku a to je desiatku. Počkej. Já si vždy najdem do středu a střílám. Já jsem vždycky tady vlastně schovával v tom křoví, jenomže, já jsem úplně někde mimo. Je pak je zekir, a tamhle je. Mě se to ještě nenačítalo. Já už to vidím, že jsi ve hře. Akorát nějaká mou se tady docela rozjíždíme, takže my to tak si pospíším. Tady vlastně no, je. Mě to máš hovrdě, ale moje počítač mě. Ježišmarja. Četa dvě, no oni si ještě založí četu, však proč by ne? Tamhle už probíhá střelba. Cože? Je tamhle vlastně základna, dobře, já už jsem se že naše. No konečně. Jsi ve hře? No. Tak pojeď, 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 pojeď. Kam pojedeš, na základnu nebo budeš někde kempovat? Ou, to tam dobře dávaj. Já si vždycky počkám, že ona většina vždycky přijítne tady odsa. Přijede jakoby spoza toho kopce, či já si vždycky jako čekám v křoví. A? Máme první kill. Tady je Zekir vedle mě, jo? A jo, tady je, za kopečkem. Pěkně si to stráduješ. A já možná popojedu, počkej. Já popojedu, já chci co největší křoví, ty, ale mě nejlepší možnou se schovat. Víš, kdybychom ti radil jíst, tam kde je ta M4 na minimape. M4, je tam. Tam po té cestě tam... jezdě, ale tady to je nejlepší, víš proč? Tady ale tam, ne, či... tam bychom ti radil, že tam je veľa kríkov a vidíš, už tam máš tank, by si ho teraz mohl střílet. Jo. No nevím, jestli bych prostřelil té 80. Oni jsou tam na tom kopci. Oni jsou na kopci, počkej, já tam pošlu zprávu. Dobré. Já ti to tu budem splatit na té jednotkové line a ty si tu budeš střílet. OK, ta 80 vidí mi. Zaměřovači. Pau. Zásah. Popojedu. Pau. Zásah. Počkej, já vyjedu malinko. A je zničený. A dal jsem mu dva zás... To prdele, to je co tam je. Kurňa fix. Kam mám střílet do věže? No. No to jsem musel vystřelit hnedka prostě. Mně se teraz dobré lagu. M4 je v prčicích a já asi taky. Je, ty vole, kolik mu zůstalo Zekir? Hezky. Hej, já ho dávám. Já to vidím, já to vidím. Já ti jdu na pomoc, počkej, já tady přejdu ze strany. A tamhle no, se mi nelíbí. Tam... Mně se to prostě seká. Kolik jsi měl v... A dával si to celkem slušně. Pau. No, já jsem taky mrtvý. Ne, ten Skype prostě, to se seká s tím. No, já nevím, má cenu tady tu bitvu sledovat. Počkej, tady co se děje? Je, tam střílej potom. Já jenom zpět do garáže, bali to jsme, já si myslím, že jsme to prohráli. No již,
Už toho zničili to. Ten těžkej to. Jak jsem špatně vyslovuje, proto to neřík. Tak to si... Je, počkej, ne? Co se hledá teďka, když tady to mám furt v bitvě. Já jsem tady to. Tak nevím, já tu jiné tanky nemám. Já tu mám iba šestku, devátku, osmičku. Tak já jsem trojkový, on je teda čtyřkový zase, ale lehkej, tenhle. Tak já si možná dát iba toto. BT7. A kam zaprostřel, kam jsi mířil? No, do boku jsem ho iba střelil. Jo, a jak já, odrazil se. A za vteřinu jsem byl mrtvý. Ty piko, co to je? No tak díky Zekir, proti osmičkám. Fakt mám velkou šanci. Tak se někdy zavěz do kríku a spotuj. Tak já řekni kde, tady ve městě to je docela těžký. No tam je aj trošku... ...kričkou na jedné straně, a my se zase sebe napočítávat půl roka. No. Já zemřu za pár vteřin. My máme tři těžký tanky, oni mají jedna... A oni mají zase víc. Oni jich mají pět. 110, 112, co to je? Těžké tanky. No to vidím, ale... To číslo je, tak vidím, že to nemá nějaký písmena, ještě to má prostě jenom číslo. 110, 112. Vedle IS-6 jsem. To je pěkný tančík. Tak, kam mám jet, Zekir, poradně. Nevím. No dobře, tak ale vidíš mapu, ne? Ne. Ty vole, on tady do mě vrazí. Tak jsem se teďka viděl mapu, už jsme viděli ty týmy, ne? Já jdu někam do města, no počkej. No do města bych se mě šil. No už jsem si to taky uvědomil, ty vole, ne, že mě se razíš, dobré. Já spíš pojedu tam, tam už jsou. Hej, no tak já ani nejsem. 41. Ty vole, tam už docela bojujou, ale zatím si je dáváme, tyjo. A máme sedmičkový tanky proti jejich šestkám. A sedmičce jedný. A? 2-0 už to je. A ty už se spawnul, milostivě? Ne, já jsem ještě ani v půlky. Ty vole, Zekir. Já vím kam pojedu, já vím kde budu. Já moc tak dobře. Tak Skype je prostě náročný jako svině. No dobře, že TSK ti zase funguje. Tak jako, nevím, proč. Co? Tak si testuje mikrofon. Tak testuje mikrofon na TSK a jde v pohodě a tam nejde vůbec. Tam něco probíhá, to je 34, to neprostřelím ani by se nevím co. Já jsem se teďka celkem taky sekám a už se to malinko spravil, ale já jsem taky někde 15 FPS, tak... BT-34, obě dvě nepoškozený, co se stane, kdo vyhraje? Cheeta, tam je cheeta vzadu. Já musím vědět někde v krytu, tyjo, to je hrozně nespravedlivý, jak jsi mohl nějaký menší tank? Tak já nic nemám. Takže jsi možný třeba zase tu BT3. Ej, onže jo mám bitke. Tak si potřeba no, mít nějakou šestku. Ne, prostě. Tak a to je čo? No, to je šest. A mě už žádá o pomoc, ty vole, ta 110, ta tam... Já jsem zastával nějaký to, no tak ty prdeli. Hej, já vypnu Skype a budem hovorit se svasovku v hre. Ty vole, zas budu muset mačka kvěčko, no to je fakt dobrý. A koukej, jak to lipní, ale nelíbí se mi to. No nic se nedostanem na plochu. Za co? A zatím vyhráváme 5-2. Tak my to vyhráme, já se jedu tady na sobok na tom tanku. Kde ten muzik je na tý základě? Oh. Střel. Ty jo, tam jsou dva těžký. A Zekir už to skončil, takže... A teď tak taky vypnu Skype. Tak pojď Skype, vypni se. Ty píko, my to snad ještě prohrajeme, je to 7-5.
A Skype se konečně vypnul. No tak jsem to konec měl už. No okej, ale mně se nelíbí, že furt musím mačkat to kolečko, to mi bude hrozně vadit. Tak, Zekry tamhle vyjíždí do boje. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Tam je té 34, jak bacha na ní, jo, potom nalevo. Pič, to se tam dává, ta té 34. Zekir, nechceš ho zničit? Tam je. E25, to bys mohl zničit, ne? Taky máme spojení? Cože? A to jako volco, olej to. Píko. Ty vole, už umřel. On už umřel, lidi. A je to 9.12, takže... A uvažuje se nepojedu na sebe vražednou misi. A asi jo. O, 110 tam. To dobře, ho zničili. Tak to ještě nevyjíždí. No večka, možná vyjíždím. A ne ještě úplně. Hej, taky slyšíme se? Ne, prostě. Banzaj! Dobře já. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Ale poškodil jsem ho, to je pozitivní. To dokonce jsme vyhráli tady to, co jsem udělal. Vyřazeno pás, já jsem mu vyřadil pás? Tu dobře, jo. Tady to, no. Pěkné, pěkné. To můžu. Já nemůžu nic? No, počkat, to je vlastně headset. Děkuji. Počkat, to ne, to jsem se, chci ještě koupit detaily. OK. Jej, Zeky, máme proto nesnáším to kléčko. Jej, Zeky, máme spojení? Asi ne. Kolik máme natočeno? 28 minut. Uvažuji, že to neukončím. Již bez něj. Co to má to červený? O, dva zkušenosti, no tak to je dobré. A mám tady to, haha. Když si mě zastane, tak nebudeš dávat. No nic, tak já to asi ukončím bez Zekira, vypadá to, že Zekir se asi naštval a odešel. Takže... No. Snad brzo přijde, jo.
Rád bych, aby to dneska skončilo takhle. Ani nevím, co se stalo. Kde? Nebo na, koukám, už ani není na vodku. Takže tohle můžu zavřít. Tohle nic. A v chatě furt je? Jasně, mě to opustil tým, OK, no. No nic, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuju vám za schylnutí se Sekirem, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte ho ohodnotit, omlouvám se teďka za trošku chaotický konec, bohužel, nedá se nic dělat, ale snad už to příště se bude dobrý, já se teďka nějak zkusím spojit se Sekirem a uvidíme, jestli dneska natočíme ještě něco. Tak jo, a my se s váma teda pro dnešek loučíme a zase někdy, ahoj, Sekir, řekni čus. Tschüss.